Dobrý večer. Já vás vítám na dalším semináři Unie. Já se přiznám, že už to přestávám být schopen spočítat. Myslím, že to je 34. Jsem rád, že jsme se sešli v takhle hojném počtu a jsem rád, že se mi podařilo přilákat Honzu Činčeru, se kterým jsme se na tomhle semináři domluvili asi před rokem a půl, dvěma lety možná. A slíbil, že přijde. Já pořád čekal. Slíbil, že přijde, skutečně přišel, mám radost. A tentokrát domluvali jsme se, že mu dám dlouho vědět dopředu a tentokrát jsme to, myslím, domluvili během dvou týdnů možná. Ani ne. Já mám radost, že Honza Činčera přišel mluvit o obalech. Je to téma, který je součástí grafického designu. Zajímá mě osobně, zajímá pravděpodobně i vás, protože se vás sešlo nevídané množství. Já budu rád, když Honza, nebo jsem zvědavý, jak pojmeš tu přednášku, chci vás jenom vyzvat k tomu, abyste měli, nebo když budete mít otázky, abyste neváhali zvednout ruku a zeptali se klidně v průběhu, jestli tě to nebude vadit. Samozřejmě. Aby jsme se k tomu pak třeba nemuseli vracet, kdybyste zapomněli. Takže stačí zvednout ruku, já tady budu s mikrofonem. Jenom vás poprosím, semináře natáčíme, takže aby otázka byla slyšet na kameře, aby to nebylo trapné ticho, tak počkejte na mikrofon. Já vám ho donesu a můžete se zeptat. Jinak po skončení semináře tradičně můžete pokládat otázky a potom tady Honza Činčera bude s náma ještě nějakou dobu, takže budete-li se chtít zeptat na něco, co vás zajímá ohledně obalů a nechtěli jste se zeptat před celou skupinou lidí, tak můžete. Poslední praktická věc, nebo poslední praktické věci, to je poslední letošní seminář. My na základě zkušeností z loňska, předloňska už nepořádáme, nebo před několika lety už nepořádáme semináře v prosinci, protože se ukázalo, že v čase předvánočním na ně nikdo nestíhá přijít. Budu rád, když nám napíšete do Unie grafického designu, která semináře pořádá, témata, která by vás zajímaly. My se snažíme vyjít vám vstříc, my se snažíme zjišťovat, co grafiky, co grafické designery, co DTPáky, co lidi kolem grafického designu zajímá a snažíme se hledat skvělé speakery na dané téma. Samozřejmě se nám to ne vždycky podaří, ne vždycky najdeme skvělého speakera, ale snažíme se pokrývat ta témata, kterými žije ten obor. To znamená, že opravdu přivítáme vaše tipy jak na přednášející, tak na témata. A můžou to být třeba i zahraniční hosté. Už jsme několikrát měli zahraniční hosta, takže když budete znát někoho, koho byste opravdu rádi věděli, dejte nám vědět. A já už nebudu zdržovat a předávám slovo Honzovi Činčerovi a jeho přednášce. Děkuju moc, Filipe. Já jsem netušil, že tady tak dlouho bude svítit Toblerónka tady do šera. Tady ten obal jsme nedělali my, naše studio, bohužel. A já vlastně, to je taková skoro znělka, úvod každé přednášky, kterou mám o obalech, protože vždycky dávám úctu a maximální obdiv a pokoru tady tomu obalu, protože za prvý je to obal, který je spotřební, jako běžně dostupný, tomu obalu je přes 100 let, vznikal zároveň se vznikem té čokolády a je to vlastně fenomén, kdy všichni si jasně uvědomíte, jak i tvar má ta čokoláda, která je inspirovaná tím alpským vrcholem, jehož jméno jsem zapomněl, které je vlevo na tom obalu. A opravdu ten obal zůstal 100 let neměný, není to prostě ode zdi ke zdi a je to pro mě jako velký vzor, že když se něco povede, tak se to nemusí měnit, protože nejsem příznivcem neustálý změny a neustálý proměny. Já jenom na úvod, já jsem nečekal, že vás tady bude tolik a tak jenom dvouma větama nebo jednou větou představím studio a něco málo o sobě nebo o nás. Od roku 1994 máme studio, které nazýváme jako obalový design. Já slovo design nemám moc rád, asi jako většina, protože to je zprofanované slovo, za kterým si málo kdo, co už dneska dovede představit, ale na druhou stranu je to asi nejvýstižnější, když mám popsat to, co naše studio dělá, že to je obalový design. Jak jsem říkal, fungujeme od roku 1994, já jsem si předtím prošel různýma jinýma oborama, nebo oborama ne, ale takovýma extrémama, že jsem dělal v pražských papírnách. Po revoluci jsem 4 roky byl na Akademii výtvarných umění v ateliéru Miloše Šejna jako jeho asistent a potom jsem se rozhodl, že teda se vlastně budu věnovat tomu, co jsem studoval a co si myslím, že aspoň trošku umíme. Tady to je jeden z velkých mých inspiračních zdrojů a to jsou japonské obaly, takzvaný japonský tradiční obal, což je stejný fenomén, jako když se řekne japonský papír a pro mě to je zase jako zcela jasně viditelný, že s minimálním vkladem jako
technickým, ale s maximálním intelektuálním potenciálem na to přijít, se dají vytvořit úžasné věci a pro mě to je velký nevysychající inspirační vzor. Dneska jsem četl pozvánku, kterou Filip napsal a vlastně jsem se zděsil, co se tady ode mě bude čekat, že tady budu říkat, což se mě asi nebude dařit a je to spíš obrázky o mé cestě nebo o naší cestě, o cestě, o hledání a až někde na konci jsou cíle, které vlastně si uvědomuji, že pro mě nejsou ani až tak důležitý, ale to vzrušení při té tvorbě je vlastně to nejdůležitější. Jinak obal, když se řekne obal, tak je to, já tam dám nějaký jiný obrázek, tady to je trošku podobný jako předchozí a nevím, jestli je to výstižný k tomu, co budu říkat, ale v tom úvodu budou jiné věci než obaly, takže to řeknu. Obal je v podstatě objekt, který je mezi tím baleným výrobkem a spotřebitelem. A těch obalů je mnoho různých kategorií. Obal spotřebitelský, obal výstavní, obal transportní, obal dárkový a tak dále. Nejsem kategorizační odborník a spíš k tomu přistupuju citem a nedovedu to přesně pojmenovat, ale naše studio vlastně spíš řeší, nebo především řešíme obaly, které jsou jako malosériový a jsou vlastně na konkrétní předměty, které balíme pro toho spotřebitele. Minimálně děláme věci klasicky spotřebitelský ve velkém objemu, ale daří se mě, jak uvidíte v následujících obrázcích, mě ty obaly, se kterými každý den přicházíme do styku, úspěšně kritizovat. Tady to je obal, který možná odstartoval můj zájem o to, co dneska dělám. Našel jsem ho v kontejneru v popelnici v roce 1974 a když se na to podíváte, vy, grafičtí designéři, tak si úplně uvědomíte tu propastnost těch několika málo let nebo desetiletí, který vlastně prošel celý poligrafický průmysl. Tady vidíte úplně úžasný dvoubarevný flexotisk asi s 4mm soutiskem a vlastně takhle dřív vypadaly standardní obaly a mě to prostě fascinuje, to jako kdybych našel originál nějakého obrazu někde, nebo prostě je to jeden z nejlepších kousků mý sbírky. A tady to je taky jeden dobrý příklad toho, jak může být obal zdařilý, tak jako od srdce, že to je obal od srdce. A někdy si říkám, že setkám se s lidma, kteří mají cit, vkus, jako máme rádi hezký věci a potom vlastně jsme nucení přicházet do styku s tím druhým extrémem, jako je třeba tady ten obal. I když zase s odstupem času si říkám, jestli nejsem až moc kritický, protože ten obal vlastně má svoji úžasnou jako takovou romantiku. Tady to je jeden z mých nejoblíbenějších obalů a nebude jich tam mnoho a možná jsem začal tím nejhorším a postupně to snad až nebude tak jako útočný a výsměšný, ale když si chci koupit čaj a jdu si koupit 50% navíc, tak si cítím, že mě někdo uráží, že mě má za úplného debila a za nesoudného člověka, který prostě, nevím, prostě tady ten obal jsem si říkal, po poligrafické stránce je úžasné, jo, prostě malina, borůvky, jahoda, jako kdyby byly mokrý, jako prostě čerstvě utržený, ale když někdo vymyslí takovouhle grafiku, tak si říkám, že opravdu nás jako spotřebitele má za úplný hlupáky. A všichni víte, že když vedete debaty ohledně jako poligrafických problémech, tiskových technikách a tak dále, tak se vždycky řeší jako prostě tiskový body a přechody barev, jo, a já nevím prostě, jestli je to skvěle vytisknutý laky, to, ale nějak se pořád zapomíná na jakýsi ten, řeknu takový to, úplně jako slovo, jako, že to může být ne snad přímo umění, ale že to můžou být hezký věci. To, že reklama není umění, na to jsem přišel před opravdu možná 30 lety, ale pořád si myslím, že tiskoviny, obaly, ta vizuální vlastně kultura, že může být aspoň hezká a může být jako vstřícná a ne takhle jako urážející. Tady to je zrovna příklad čaju, který jsem si mimochodem koupil tady někde za rohem v nějakém bio obchodu. A ač nepiju ochucený čaj, tak jsem podlehl reklamě a
bráním se tomu, ale tady to prostě jsem si koupil všechny druhy čajů a říkal jsem si, že vlastně i obyčejná krabice na čaj nebo krabička na čaj a jde udělat tak, že je hezká, vtipná, i když sám o sobě si nemyslím, že to je jako skvělá grafika, že tam si něco lítá ve vzduchu a tak dále, ale přesto si myslím, že to je právě to, že může něco zaujmout a může to být jako příjemný a vlastně mě to dostalo jako uživatele nebo spotřebitele, že jsem si to koupil, i když jsem to ještě doteďka nevypil. A jeden z mála obalů, který teda není papírovej, což trošičku utíkám, ale na druhou stranu, já když jsem tady ten obal viděl v IKEA, tak jsem si uvědomil, že i když s odstupem času mám k IKEA čím dál tím větší, tak jako nejistotu, připomínky a už to není to, jako když před revolucí jsme jezdili do Německa, tam jsme prostě procházeli IKEA a měli jsme pocit jako obrovského zážitku, tak dneska najednou, když to máme pod nosem, tak nám to není dobrý, ale uvědomil jsem si tady, jak z mála jde udělat úplně silný, jako grafický, takový jako výboj, prostě informaci a je to vlastně stříbrný hliníkový plech, černá a bílá barva a je to prostě úplně úžasný. A tady to je papírová taška japonská, která je od docela slavného designéra. A je to, když si uvědomíte, že předtím to bylo to nejlevnější v uvozovkách, jo, prostě to nejprostší. A tady máte s podobnýma výtvarnýma nebo výrazovýma prostředkama a je to zase ta nejvyšší liga a vlastně je to stejný. To znamená, že je-li někde vkus, čistota, prostota a snaha, jakože ubírat je vlastně to dobrý, tak vidíte, že vedle sebe najednou ty věci poměrně dobře můžou fungovat. A s tím vlastně se dostáváme k takové jako oblasti, která mě velmi zajímá a vlastně ovlivňuje naší práci, jako práci našeho studia, a to je vlastně architektura. Já si namyšleně, přiznávám to, a zároveň si uvědomuji jako ten odstup a tu realitu, ale namyšleně si představuju, že některé naše obaly, pardon, já teda jsem tak nastydlej, že snad nemám ani trému, jak jsem jako mimo, tak se omlouvám, ale tady na tom, při návštěvě tady toho interiéru jsem si znova uvědomil, že vlastně to, že někdy mám v ruce krabici, nemuseli jsme ji dělat my, ale prostě kdokoliv, a mám pocit, že je správně udělaná, tak mám pocit jako naprostý dokonalosti poměrů, proporcí a velice příjemného objektu a nacházím zalíbení vlastně v konfrontaci a v ovlivňování se jako architekturou. Tady to je nový divadlo v Benátkách od Tadeo Anda a je prostě úžasný, že země potácí sice v krizi, tak jako dovede vlastně zainvestovat a postavit úžasný nový divadlo v centru rozpadajících se Benátek. Mimochodem vlastně i to, že si pustěj, že vlastně japonský architekt staví v centru jako historicky silný Benátek, je vlastně taky určitý impuls o otevřenosti a o důrazu na kvalitu a ne na v podstatě jakýsi domácí prostředí. Ale zase pro mě naprosto ovlivňující záležitost. Tady to trošku potvrzuje to, co jsem říkal, že barák může být docela dobrá krabice a krabice může být dobrým barákem. Tady to možná poznáváte, to je od Daniela Libeskinda, Muzeum židovských kultur v Berlíně. Je zvláštní, že ten barák mě, tak familiérně říkám barák, omlouvám za to slovo, tak jak říkám krabice a ne obal. Takže tady ten barák mě fascinuje víc zvenku a maličko zevnitř a vlastně dokládá to, kdo jste ho navštívili, jak vlastně vnitřní expozice je špatně umístěna a vůbec nespolupracuje expozice a ten dům. A to se vlastně zase v přeneseném slova smyslu může stát i tomu obalu, že obojí je dokonalý, ale přesto spolu nesouvisí. Proto vždycky říkám, že jako naší pokornou službou je vytvořit obal, který pomůže věci, která je uvnitř ukryta, aby byla zhodnocena správnou mírou. Nikdy nesmí být důležitější
a samozřejmě nesmí být ani méně důležitý. Tady se dostáváme k výrazným mým nebo našim inspiračním zdrojům, což je několik výtvarníků. Tady jsem si dovolil jedno ze stěžejních děl Sole Vita, což je americký, nebo byl, zemřel asi před třemi lety, americký výtvarník, sochař a malíř. A vlastně jsem si uvědomil, že vždycky jsem tíhnul k pravýmu úhlu, k čistý ploše, jenom k ohybu materiálu. A když jsem potom začínal poprvé v knížkách a později v originálech se seznamovat s dílem Sole Vita, tak jsem vlastně jako opravdu se zatajeným dechem jsem si promítal vlastně ty prostory, které jsou v tom skryté, a je to vlastně přechod mezi tou velkou hmotou a tou malou hmotou, nebo tím prostorem. Tady to je taky Sole Vit, omlouvám se za ruku, protože tam se nesmělo fotit a tak se mi z toho klepaly ruce, že jednoho Japonce tam vyváděli takovým stylem, že bych si to v životě nechtěl dopřát za to, že tam fotil, ale nedalo mi to, abych tady ty krásné tři mnoho stěny si nevyfotil aspoň takhle neprofesionálně. Další ze Sole Vitových věcí, a mě vždycky fascinovalo tady na těch minimalistech, jak vlastně umožňujou tomu divákovi si tam promítat vlastní představy, vlastní vize a vlastní jako takový to, co on tam chce vidět. Jo? Že když vidíte potom rozehraný ty stíny a vlastně se můžete ponořit do toho světa a můžete se tam opravdu jako promítnout své vlastní představy. A tady to je jakoby krabice, je to ale Richard Serra a je to ocelový monolit nebo železný monolit o hraně asi 50x50 z posledního bienále z Benátek. A taky vlastně krabice, pokud nejste u toho, tak nedovedete odhadnout, jak je to veliký, jak je to těžký a vlastně to zvláštním stylem mnohoznačný. Tady to v rohu je v levém rohu můj oblíbený výtvarník Isamu Noguchi a já jsem trošičku, mě to nedalo, abych si nepoložil svý tři krabičky, které byly vlastně inspirovaný jeho měkkýma tvarama, jeho měkkýma sochama, jsem si dovolil položit na jeho žulový stůl v zahradě, která je v Queensu. Je to jedno z nejkrásnějších muzeí, který jsem kdy navštívil, právě muzeum Isamu Noguchiho. Tady ta socha stojí někde v downtownu. Další dva pro nás zcela zásadní vzory. A to je Buckminster Fuller, který vlastně, jak vidíte na těch několika modelech v jeho ateliéru, tak jako zase značí, jak vlastně může někoho fascinovat prostor tvarování, jako trojrozměrného uspořádání přímek, křivek a jak se vlastně vytváří mnohoznačný prostor. A Buckminster Fuller vlastně byl americký filozof a dokonce je po něm pojmenovaný jeden prvek soustavy prvků Fulleren, protože to vlastně najednou z té touhy po strukturách vlastně to přesáhne až do filozofických rozměrů. A vlastně to navazuje tady na stavbu Shigeru Banna, která je z vinutý kartonáže, normálně z vinutých trubek, je to pavilon nějakého expa. A Shigeru Banna je mimochodem jeden z mála architektů, který soustavně pracuje s papírem a dělá velké instalace papírové a velké domy. Teď postavil knihovnu na střeše Centre Pompidou. Kombinuje teda papír s překliškou, ale vinutá kartonáž je pro něj velice důležitá. Mimochodem ten odraz byl, když projektoval do zemětřesení postižených míst vlastně buňky pro přežití, jako improvizované stavby, a použil proto právě vinutou kartonáž. A nakonec se z toho vyvinuly vlastně i takhle silný estetický objekty. Mimochodem vlastně na papíru i na obalech mě trošku jako, nebo hodně zajímá i vlastně taková ta levnost, ta dostupnost, taková ta sociální vstřícnost, že to nejsou okázalý, nedostižný věci, že to jsou věci, se kterými se můžeme stýkat v podstatě každý den. Tady to je z nějakého oděvního obchodu, kde najednou vidíte zase takový zvláštní přesah, který u toho obalu se dá někde vysledovat. Co je umění, co je vážný, co je inspirace, co je jenom reklama, co je marketingový trik, jako
co je co, protože to, co předtím byl ten seriózní Buckminster Fuller, tak najednou vidíte, že to je prostě jakýsi prostorový objekt v Urban Outfitters někde prostě v obchodě. Ale tady to dobře působilo, ale vlastně to bylo inspirovaný, nebo mohlo být, nebo pravděpodobně bylo inspirovaný těma prostorovýma objektama. A zase si vlastně uvědomuji, jak je výtvarný prostředí důležitý pro to, aby se přetavilo a aby vlastně potom dál fungovalo i jako v těch objektech denodenní spotřeby nebo denodenního vlastně jako dotyku. Tady to je obyčejný v uvozovkách papír, který jsem měl minulý rok workshop na, jako na tvorbu autorského papíru, že v určitý část jako v minulosti jsem dělal autorský papír a autorský knihy a jeden z těch studentů, kteří byli na tom workshopu, tak vlastně odlil si arch papíru, který ještě zamokra naskládal, zavěsil na plstěnec. Najednou zase vidíte jako to propojení s těma předchozíma záběrama a je to arch papíru jenom zdeformovaný a aspoň teda pro mě to velice jako silná informace. Tady to je z minulého supermarketu, bohužel si nepamatuju jméno, neměl jsem 3000, abych si to tak jako i hned koupil a pak už jsem na to nějak zapomněl, ale vlastně mě fascinuje, když někdo ze studentů tam vystavoval takovouhle sochu, reliéf, obraz trojrozměrný a vlastně mě to strašně potěšilo, že jsou i jiný lidi, kteří jsou fascinovaní krychlí, kvádrem, prostorem. A já vlastně jsem hrozně rád, že s těma elementárníma tvarama, jako je právě jako krychle, kvádr a tak dále, tak vlastně můžu denodenně pracovat a dávat jim nějakou jako praktickou podobu. Tady, myslím si, že tady publikum, že většinou tady to poznáte z loňské výstavy Karla Malicha, jsem si nedokázal odepřít si tam vyfotit tady tu krychli destruovanou. Tady to je Dan Flavin, zase prostě geometrie. Tady to je Franta Skála, ač on takový jako hodně inspirovaný přírodou a hodně nepravidelný a negeometrický, tak vlastně ušil takovýhle krystaly, kde zase vlastně ta struktura je to jakýsi obal na zachycení stínů, světel, odlesků. Bylo loni ve Špálovce nebo kdy. Tady to je jeden z mých velkých vzorů, kdy já jsem byl velice jaksi poctěn tím, že v době, kdy on byl právě profesorem na akademii, tak já jsem tam byl jako asistentem, to je prostorová věc od pana profesora Kolíbala a to je věc, která mě hodně ovlivňovala a hodně ty věci mám rád. A když si tady to přečtete znova, když si to čtete, já nechci tady připodobňovat věci, které vám tady ukazuju. Začali jsme nějakou ošklivou krabičkou na čaj, budeme pokračovat jinýma obyčejnýma krabičkama, ale do jisté míry mě fascinuje promítat do těch všedních věcí tady ty, jako ty přesahy, jo? Nedělat z toho filozofii, nedělat z toho zásadní věci, ale vlastně uvědomit si, že nás může potěšit jako denodenní věc naší denodenní přítomnosti, že když se dobře udělá, tak vlastně najednou můžeme zatajit dech a říct, jako teď to vlastně funguje dobře. A potom, když jsem tady ten text jako Stanislava Kolíbala si četl, tak jsem si uvědomil, že to je jako těžká filozofie, ale že vlastně já běžný výrobce obalů tomu jako opravdu jako hodně rozumím. No ale potom vlastně si uvědomíme, že to umění může být kolem nás i úplně v jiných podobách, nejenom v galeriích. A ta záměna, jako co je v galerii, co je na ulici, a někdy se v galerii vystavuje to, co je z ulice, a naopak najednou na ulici si řeknete, vždyť já tady šlapu po Solevitovi a tady to je nějaký roh zvýraznění přechodu pro slepce ve Vídni. To je na asfaltu vlastně. Železný plechy někde na Broadway, úplně neuvěřitelný vlastně. To jsou sochy, to jsou plastiky, který, když vlastně najednou, zase to není žádná moje výjimečnost, samozřejmě každý z nás to takhle může vidět, ale když to najednou takhle začnete vidět, tak si vlastně uvědomíte, že denodenně jako jste obklopeni vlastně vysoce estetickýma věcma
A je jenom na nás, jestli my potom ty věci, které my, vy, kdokoliv z nás děláme a jsou jako výtvarný, jsou grafický, tak vlastně můžeme do nich promítat tady ty estetické zkušenosti. Stín podstavce nějaký průměrný sochy, tady to je daleko lepší než ta socha. Přechod v parkovišti v Chodově, když pršelo. Jako to tam najednou chodíte a máte pocit, že máte pod nohama jako galerii. Tady to je nějaký kanál. To je zvláštní, že ta barva, ač je přirozená, tak působí úplně jako posunutá. A takový jde ten obličej, zase prostě jednoduchá, jako diagonála, pravý úhel. Tady se pomaličku dostáváme potom k dalším věcem, jako přechodový obrázek jsem tady vybral. To je podložka při ražbě nějakých oválů, elips, kdy výseková raznice je nad tím, to je stroj, kterým se vysekává tvar obuvy a používá se i v poligrafickém průmyslu jako na vysekávání malých obalů. A tam proti deska, proti nožům není kovová, ale je to nějaká prostě tvrzený plast, asi 5-centimetrovej, a když oni ho jako proděravěj, tak to otočej, ošmirglujou a jedou dál. A já jsem zase sem tam něco vysekával, když jsme dělali nějaký projekt v kazetu Přerov, jsem zkoušel nějaký obaly, jsme tam něco vzorovali, a já jsem si zase uvědomil, že to je prostě něco mezi Boštíkem, něco mezi Twomblym, a že na to šaháte, že jste vlastně přítomni jako takových jako strašně silných jako sdělení toho otisku vlastně, co to má za sebou, co to všecko vidělo. Výklenek ve zdi, miska Muji, zmuchlaný papír ve vztahu, tady si trošku popírám moji zálibu v pravém úhlu, jo, ale to je takové jako prostě si taky někdy odpočinu od pravýho úhlu. A když vám v Muji obchodu zabalej nádhernou porcelánovou misku, kde vlastně zase vidíte najednou, tady to má v průměru 2 metry, tady to má v průměru 11 cm a zabalej vám to do toho papíru, tak jako se vám jenom zatají dech, jo, to napětí mezi tím bílým porcelánem a tím zmuchladým papírem, a je to prostě hotový. Nadšený prostě něčím, co pro mě je, jak text písničky v cizím jazyku, to znamená, že tomu vůbec nerozumím, ale vnímám jenom grafický symbol nebo vnímám jenom tu melodii u té muziky, tak tady vlastně jenom vnímáte jako takovou to razítko, ten podpis v kompozici toho zmuchlaného papíru. Muji jako značka, možná budete mnozí z nás znát, je pro mě velkým vzorem vlastně, jak minimální věci můžou mít vysoký estetický potenciály. Zabalený hamburger. Úžasná věc. To trošku navazuje na ty předchozí snímky toho zakřivení té fasády nebo té čajové misky. A tady to je otočená podložka z nasávané kartonáže na jabka. To je nejobyčejnější, akorát vždycky, když to někde vidím v obchodě, tak působím trošku jak blázen, když někomu mám vysvětlovat, že se mi to líbí, tak vždycky říkám, že to mám na něco úplně jiného, protože nemám odvahu se přiznat takovýmhle obsesi, že v tom vidím zalíbení. No a najednou prostě přijdete do obchodu, do obyčejný nějaký pizzerie, a když si trošku odmyslíte, jak se mně podařilo to vyfotit, aby tam nebyly nějaký texty, všecko, tak najednou si říkáte, jestli to vypadá jako japonská galerie, nebo co to je, a jsou to obyčejný nějaký tácky na nějaký fast food. A to je to levný, to je to obyčejný, to je to prostý. A tady to jsou naše obaly, teď se dostáváme teda už trošičku k té mý práci, obaly v ateliéru Ronyho Plesla, který přiskočil, aby tam narovnal jednu šikmo položenou krabičku, a mně se to vlastně líbilo víc, než když to bylo bez toho jeho přičinění. Pro Ronyho Plesla vlastně děláme veškerý jako veškerou obalovou produkci na jeho sklo, který vlastně se mně zvláštním způsobem hodně líbí a obdivuju ho, že krom toho, že to umí navrhnout, tak to umí i velice dobře prodat. Vlastně jsem si tady na tom vidíte, že vlastně si ho vážím proto, že
mě oslovil a jako striktně trvá na tom, že cokoliv si u něj někdo koupí, tak vlastně to dostane v obalu, který má takovouhle štábní kulturu. A v současné době protiřečím si, jak jsem mluvil o sociálním aspektu prostoty, jednoduchosti a čistoty, ale to zase trošku cítím jako svoji profesionální stránku věci, že třeba teď pro něj budeme chystat nějaký obaly na skleněné vázy pro katarskou princeznu. Dělali jsme pro Ronyho obaly na půl litr pro papeže, dělali jsme pro Ronyho obaly na pro nějaký jako Číňany, prostě na nějaký úžasný skleněný objekty. Tak to je ta druhá poloha, kdy vlastně to umíme tak zabalit, aby vlastně ta věc v tom vypadala přirozeně, to sklo, aby ten obal té věci pomohl, aby vlastně s ní splynul. Tady vidíte, že je-li to sklo vlastně do jisté míry jednoduchý, minimálně zdobený, tak i ten obal může být jednobarevný, jenom prostý. Oni jsou teda některý potisklí, ale to tady není vidět. Prostě to nemám slov. Kelímek nebo mistička na vodu, ale to je prostě nádhera tady to. Vždycky si říkám, že by byla hezká nějaká kavárna nebo nějaká čajovna nebo takovýhle obchod, kde by zdi byly natřený na tmavo a byly vytapetovaný tady těma kelímkama prostě přes sebe. To vypadalo hrozně hezky. No a tady to je najednou zase nějaký velký umění z letošního bienále a vlastně jenom ta struktura toho kruhu, toho propalování dovnitř papíru mi zase připomněla vlastně pocit nebo věmy, který mě zajímají. A zase záměrně, nám se totiž, já jsem vždycky na všechny přednášky velice nepřipraven a většinou nevím, co bude následovat, vždycky v obrázek z obod brázku, ale tentokrát díky kolegyně ve studiu se mě podařilo to aspoň seřadit za sebou. Díky tomu se mě tady daří právě dávat dohromady takový to velký umění galerijní, což byla ta propálená děura v tom papíře, s tím, jak se může modifikovat do podoby katalogu grafických papírů, myslím si, že Fedrigony nebo co. Je to vlastně to samý, průhled do nitra, jaksi vnikání, prohrabávání se, protrhávání se, propalování se, pro vysekávání se někam dovnitř, jako s takovýmhle silným jako dojmem. Tady to jsou teda naše obaly, vlastně inspirovaný právě možností papíru, tím, že papír se otrhává, že ten klasický, ten kraj papíru vlastně nenapodobitelný u jiných materiálů. Pardon. Tady to je krabička otevřená, ona je spojená vždycky magnetama, které jsou skrytý v tom límci. A tady to je takovej ten extrém toho, že vlastně čas od času rád udělám věc, o který bych chtěl, aby byla taková jako trošku noblesní, trošičku jako výjimečná, příjemná a ne až taková, jako, že by toho bylo 10 tisíc, ale že třeba uděláme sérii 30, 50 obalů, který něco maličko si někdo koupí někde na design bloku, nebo my jsme tady to dávali do nějaký dražby, co dělal architekti A1 ateliér. A vlastně se to tak jako průběhu půl roku rozptýlí a zase přes léto, kdy dávám dohromady všechny odřezky a všechny zbytky ve studiu, tak z toho zase jako vznikne nějaká takováhle další kolekce. Pardon. Mám-li mluvit o inspiraci, mám mluvit o tom, co mě zajímá a kde, jak si hledám možný řešení dalších projektů, věcí, které ve studiu děláme, tak samozřejmě tak asi jako každý normální člověk vlastně si uvědomujeme, že v přírodě je úplně všechno. V přírodě jde pouze o to, jak to zvětšíte nebo jak to zmenšíte, ale najdete tam neuvěřitelné struktury krystalů prostě v moři nebo prostě měkký tvary korálů. A tady to teda jsou ucha tašek, který jsme dělali pro Lasvit, pro jednoho japonského designéra, který dělá velkou skleněnou kolekci pro tady českou firmu Lasvit, co dělají skleněný lustry a objekty. A my, když jsme tam měli několik set nebo tisíců tady těch uch na tašky, tak jsem si vlastně uvědomil, že jako kdybych vám to neřekl, tak asi nepoznáte, co to je. A kdybych vám možná tvrdil, že to jsou nějaký
ostnokošci vyskytující se na australském bariérovém útesu, tak byste možná řekli, že si o tom nejste až tak přesvědčený, ale asi byste neměli stoprocentní jako jistotu, že jestli tomu tak je nebo není. A to, že najednou vlastně vršíte ve studiu nějaký předmět nebo nějaký díl nějaký práce mnohým ve větším počtu, tak vlastně najednou v tom vidíte zase nějaký jako estetický rozměry, který asi opravdu tak jako obsesivně tam vidím já nebo pouze nejbližší mý okolí. A nebo jenom to muchlání papíru, ohýbání papíru. Ty to jsou všecko vlastně jakýsi sochy, tady teda ta myš tam ani neměla být, jako že by to vypadalo, že to k tomu patří, nebo to, ale prostě to je takové jako cvičení, že si něco jako stříháte, ohejbáte a hodně třeba letos jsme řešili nějaký trojrozměrný novoročenky, kde se něco hejbe a kde se nějaký auto přejede nebo takhle. A já jsem potom to vzdal, říkal jsem, že vlastně mě to nebaví, že k tomu nemám cit, nemám tomu vztah, protože mě stačí ohnutí papíru, jako dvakrát zlomení, zaklesnutí a myslím si, že to stačí, že dělat takový ty prostorové věci, ty teď nevím, jak se to jmenuje, pokabuk nebo nějak, to má nějaký výraz, tak vlastně mě to vůbec nebaví a neinspiruje mě to. A zase ta měkost toho předchozího, to se může vyústit v tom, že jsme dělali obal na ceny pro Velkou Pardubickou, kdy to je litinový blok od Olgoj Chorchoj, kde nahoře ten zavinutec, to je tvar Velký Pardubický, který byl v různých, nebo byl nějaký mosazný, byl postříbřený, pozlacený a tak dále. A nám prostě přišlo, že na tento tvar ceny bychom neměli dělat, nebo nechtěli jsme dělat krabici hranatou, ale tak jsme tam vlastně záměrně udělali něco měkkýho, něco, co vlastně konvenuje s tvarem toho litinového bloku. Mimochodem zase jedno profesní zklamání, tady to je z loňska, letos jsme to dělali opět, ale ta paní, která nám to zadávala, říkala, hejte se Honzo, udělali jste to krásně, ale asi úplně blbě, protože ty výherci vzali ten kus té litiny do ruchy, jako sevřeli to, dali to nad hlavu a utekli a krabice tam nechali. Letos ty krabice nedělejte, oni si toho nevážejí, vůbec nevědějí, že to na to je, tak jsme letos dělali jenom obyčejný krabice, aby ty ceny se neponičily. Tak i to je realita. Protože obal na druhou stranu, já záměrně nebo vím, že vytvářím věci, které i ten papír se k tomu jako inklinuje, že vlastně papír, tady v tom případě teda to je nějaký plast, ale víceméně stejně málo životný materiál jako ten papír. Že to jsou věci, které mají velice krátkou životnost. Tady to jsou obaly, co jsme dělali pro mladý návrháře na šperky. A já jsem si vědomý, že dělám obal, který může fungovat hodinu, 10 minut, týden, ale nikdy to není jako, že by někdo říkal, tak tady to ještě za 100 let bude mít nějakou váhu. To ani nejmenším. Ty obaly mají splnit pouze tu krátkou dobu mezi tím, kdy se do toho dá to, co tam patří, a tím, kdy se to z toho vyndá. A jde jenom o to, jak moc teda do toho dáme jako tu invenci, jak moc se tomu věnujeme, ale vlastně si musíme uvědomit, že je nesmysl to dělat zbytečně komplikovaný, zbytečně drahý, aby jsme vlastně jako přebíjeli tu náplň, ale abychom z tomu zase to, co jsem už říkal kolikrát, abychom souzněli a udělali lehkej, jednoduchý obal. Tady to se jenom, ten pruh se jenom prostě vohne tady do toho, takový ten jazyk se zastrčí, tady se to zaklapne, je to takovýhle přířez z různobarevných papírů a navíc to jsou tři díly logotypu, takže z toho důvodu vlastně je to takhle barevný a takhle tvarovaný. Mimochodem tady na té velké fotce je vidět, ve skutečnosti je to do dlaně, ani ne možná. Tady to je jedna z takových smutných taky částí, nebo ne smutných částí, to je moc nostalgický. Loni jsem byl vyzvaný kazetem Přerov, jestli bych jim nepomohl vlastně se zpamatovat z odchodu výroby pro IKEA, kdy IKEA je během co 15 let, nebo nevím, 10 let, prostě mnoha let je naprosto jako vysála. Cenová politika IKEA byla taková, že vlastně neumožnila kazetu investovat do nových technologií, do nových strojů
A potom vlastně IKEA přišla a řekla, no tak když už to neumíte, tak jako my už to tady nemůžeme dělat. A vlastně IKEA odešla z Kazeta a neberte mě úplně teď za slovo, co se týče počtu, ale v Kazetu dělalo 1,5 tisíce lidí a v současné době tam dělá 80 lidí. Jo. A oni mě vyzvali, vlastně majitelka nebo paní, která byla v nějakém vztahu, že by měla být majitelkou, ale nakonec prohrála nějaké vyrovnání s těma dalšíma spolumajitelama a celý to vlastně jako odešlo. Ale tak mě vyzvala, jestli bych na těch klasických technologiích Kazeta, to znamená Kazeto Karel Zejda továrna, jo, z roku 1926 vlastně firma, kde mají specializovaný právě stroje na sešívání papíru kolmo na sebe, tak mě vyzvali, jestli bychom třeba neskusili nějaký jako inovativní prvky, a tady to jsou jako první takový pokusy, co jsme tam dělali, kdy jsem si najednou uvědomil, že to šití může působit tak jako východně, tak jako nepevně a záměrně jsme tam vlastně nechávali ty nitě. A to je vlastně skica. Já neskicuju v počítači, za prvý to ani neumím, za druhý tomu moc nedůvěřuju, ale skicuju v materiálu. Skicuju tak, aby ta věc se dala uchopit do ruky, aby se dali zavřít oči a po nezávisle prostě cítit proporce. A toto je vlastně výsledek skicování. Tady to je jedna z takových vlastně prací, které mě udělaly velkou radost. Loni tady byla výstava, právě mnohý knížky, více výstav věnovaný Karlu Malichovi, který dělal Zdeněk Sklenář, Zdeněk Sklenář, jako galerista, a vyzval mě, jestli bychom neudělali, nebo přes Aleše Najbrta, Aleš upravoval takovou malou knížečku poezie nějakého čínského básníka, který, bylo to ilustrovaný Malichem, a vyzval nás, jestli bychom neudělali jako obyčejný pouzdírko na tu knížku, že když to budou rozdávat nějakým galeristům a takovým jako lidem, kterým to chtěli dát jinak než jenom s ně běžnou V2, tak mysleli si, že na to uděláme obyčejný pouzdro, a já bohužel jsem nepečlivý a nemám tady titulní stránku té knížky, kde je Malichova kresbička, kde je takový jako otisk palce, taková jakoby fazole. A já jsem se vlastně uvědomil, že ta fazole by se mohla stát jako tvarem toho pouzdra, kdy zase neinvenčně se tam opakuje takovýto vrstvení a ten magnet, magnety mám hrozně rád a hodně používáme. A udělal jsem tady to pouzdro, sklenář říkal, chceme toho 20-30 kusů na vernisáž, 3 dny po vernisáži volá, prosím, udělejte nám toho 200-300 kusů, všechno berem. A za 3 týdny volal, říkal, udělejte nám toho ještě 300, protože lidi si vlastně kupují to, že si kupují objekt, oni si kupují knihu jako objekt, kdy opravdu to pouzdro vlastně pomůže té hranaté knížce k tomu, že vlastně najednou máte v ruce něco, co evokuje vlastně lyrický text, nějaký pocit vlastně z východní poezie. A z toho jsem měl velkou radost, a takhle to vypadá, když se to dělá. A takhle to bylo instalované ještě v galerii Sklenář, než to tam vybuchlo. A já, když jsem tam přišel a viděl jsem to, tak se mi zatajil dech, protože upřímně řečeno, jako jsem najednou byl dost namyšlený na to, že jsem měl pocit, že tam vystavuje to mý pouzdro a ne ta knížka. Že? A ještě zase prostě to světlo, který vrhá ten stín, a ta fazole se najednou objevuje zvětšená na té podlaze, tak se mně to hrozně líbilo, a byl tam ten moment toho té teatrálnosti, toho sklenáře, kdy to tam prostě otevřel a z toho vyjmul prostě tu knížku. A tady to pouzdro, který je vlastně okázalý, je jako takový vlastně zbytečně pracný, ale myslím si, že ve vztahu jako poezii a k tomu, k té náplni, se to bylo jako správně udělaný. To ne, že bych si to chválil, ani si nemyslím, že bych si to musel jako tady takhle ospravedlňovat, ale myslím si, že to opravdu takhle jako dobře vyznělo. No, tady to je věc, kterou nevím, jak bych uvedl zase. Tady to je taky věc, která je velice okázalá a velice výjimečná, protože jsme loni byli vyzvaní, jak Suti dostala Nobelovu cenu míru
ta barmská vlastně dneska prezidentka, tak Schwarzenberg jí vezl růži z Havlova hrobu zalitou do skla a že Havel napsal dopis, že až Suti bude z vězení a stane se prezidentkou, tak jí pošle kytici růží, což se mu bohužel nepodařilo, tak to byl takový vlastně pietní akt, na který přišli lidi kolem Havla a Karel Schwarzenberg to potom předával takhle. Tak to je samozřejmě věc, která mě velice těší, protože si říkám, že vlastně to, co jako děláme, že někdy prostě má smysl a je to pro mě obrovská podsta. Tady to je vlastně taky trošku podobná podsta, když tady náš kamarád, který tady v Česku obchoduje vlastně s kvalitním alkoholem, říkal, hele, přijede sem Godet, prostě koňaky z 15. století, přímej prostě potomek, úžasný chlap, hrozně vtipný, zábavný. My na ten večer chceme rozdávat nějakou knížku o těch jeho koňacích. Udělej něco. My umíme vytisknout, ale neumíme prostě na to udělat desky. Tak jsme udělali takovýhle desky. Tady to je klasická poligrafická záležitost. Tady to není žádný umění, možná to je dobrý řemeslo, velký slepotisk na přebalu knihy. Ale docela bylo hezký, že potom, když Godet měl celý večer jako předvádění koňaku a mně se hrozně líbilo, jak se mu na hlavu promítali jako ty části jako těch obrázků, jo. A dokonce mám jednu fotku, kde má opravdu takhle přes hlavu jako koňak, jo. A hrozně se mi to líbilo, taky proto teď stojím bokem, abych tady nebyl zrovna takový, jako jsem neměl na čele prostě krabici. Ale vlastně mně to přišlo asi fajn, že vidíme, jako co se s těma našima, vlastně co se s tou prací někdy děje, jo. Že to nezmizí někde anonymně, což je správná část jako toho obalu. Ale když potom vlastně vidíte tu odezvu, tak samozřejmě si říkáte, že je to vlastně zase nabití energie do další práce. Tady to je další věc, děláme, jak dělá Rudy Linka, Bohemia Jazz Fest, tak každý rok dává skleněnou dlažební kostku, kterou dělá náš kamarád Zdeněk Lhocký a Zdeněk volal a říká, hele, udělej nějakou krabici, aby to vypadalo jako dlažební kostka, protože my do toho děláme sklo, který vypadá jako dlažební kostka. A tak děláme takovýhle dlažební kostky a protože to s tou kulturou naší je tak, jak všichni víme, a Rudy Linka je neuvěřitelný chlap a úžasný jako organizátor a já jsem milovník jazzu, tak to děláme zadarmo a je pro mě vždycky strašnou ctí, když první kostku dostal John Scofield, další Joshua Redman, loni dostal Dave Howland a letos dostal zakladatel Oregonu, teď si vzpomenu taky už za chviličku, jo, Ralph Towner dostal letos kostku a vždycky jsem hrozně rád, že to dostává v té naší krabici. Jak jsem tam měl předtím ty ucha, co mohly vypadat jako nějaký buňky nebo jako nějaký korály, tak tady to jsou nějaký sušený pecky nebo slupky z pecek z nějakých plodů. A vlastně plod je obal, nebo ano, plod je obal na pecku, celá dokonalej od přírody. A když potom vidíte, že to uschne a máte to v ruce, říkáte si, to je vlastně dokonalý, že bych vlastně chtěl takovýhle věci dělat, takhle, vlastně takhle dokonalý. A podařilo se nám to v přeneseném slova smyslu úplně v jiném měřítku. Loni přišla Libina Rochová, vlastně kamarádka, už 30 let se známe, přišla a říkala, byla jsem vyzvaná majitelem koncepty, že tady bude slavná designérka Patricia Urquilla a já bych chtěla, byla jsem vyzvaná, abych s ní udělala vlastně expozici. A já bych chtěla, aby ty její objekty byly vlastně v mých jakýchsi kokonech. A bylo to hezký, že na té první schůzce jsme si takhle dali na stůl půdorys galerie, koncepty v Holportu na Komunardu a Libina ještě s Madlou, což je její dcera, architektka, tak jako zmuchlali papíry a řekli, víš, aby to vypadalo nějak takhle. A namuchlali papíry na tom půdorysu a my jsme vlastně byli před tím, abychom tady jaksi zúročili naši práci s papírem v měřítku dlaní a 10 cm do toho,
že jsme v tom prostoru roztrhali, zavěsili a zmuchlali a vykokónovali 300 čtverečních metrů papíru. Přiznám se, že nám to padalo. Já jsem nedovedl pořádně vymyslet, jak vytvořit, aby ten kokon vlastně trošku držel a přesto skrz to šlo světlo a nebyla vidět konstrukce. Asi pět námi vždycky spadlo a my to znova vytahovali a zkoušeli. A jeden scénárista o tom dělal jako časozběrný dokument, vždycky za náma přiběhl a říkal, kluci, to je perfektní. Když se to nedaří a když to padá, tak pro ten časozběr to je nejlepší, co může být. A je pravda, že potom na tom časozběru to působí trošku komicky a já jsem se celý ty dva měsíce, nebo jak tam bylo poměrně dlouho, tak jsem se v noci budil, že mě zavolá řezníček a řekne, pane Činčero, spadlo vám to, jo. A nespadlo to a je to vlastně naše největší instalace, co jsme kdy dělali. No a tady Filip mě prosil, abych udělal nějakou případovou studii, tak tady je jedna z případových studií. Já jsem odběratel fontu, ale vždycky, když tím časopisem listuju, tak nějak jsem z něho jako zvláštním stylem rozpačitej. A vždycky takový ty návody, jak prostě vidíte reklamu nějakou a pak ve fontu se dočtete, jak tam chodí ty lampičky, jak tam je to pozadí a jak tam co bliká, jak se to ve Photoshopu udělá takhle. A to já vůbec neumím. A vlastně mě to vůbec nezajímá tady to. Mě zajímá, jak bych to řekl, mě nezajímá ten proces už jako když se dělá. Mě zajímá to kroužení kolem toho, jak na to přijít, jak to uchopit, jako je ten základní výzkum. A byli jsme vyzvaní plzeňským Prazdrojem, měli nějaký výročí minulý rok, 170 let, myslím si, a dělali nějaký zlatý medaile a chtěli od nás udělat na to etuje. My jsme udělali etuje, které budou následovat, ale mně pořád přišlo, že ta etuje je nějak prázdná. Bylo to na pivo a oni chtěli, aby to bylo hodně konzervativní a mně to pořád přišlo, že to není ono. A tak jsem si říkal, zkusíme tam něco s pěnou, že to jako pivo, tak aby tam nebylo jenom to logo. A tak jsme zkoušeli dát něco ve fotobankách. Zjistili jsme, že když se zadá slovo pěna, jako pivní pěna, tak tam vylejzá všecko možný, vorosený, ale nikdy to není taková ta plochá pěna. Tak jsem se doma pokoušel fotit pěnu v koupelně, nešlo to. A nakonec tady to je, protože já jsem milovník mytí nádobí, jako rukama, řeknu proč, protože každý den chodím ze studia a mám tam víc rozdělaný práce, než ráno přijdu. Ale doma, když umyju nádobí, tak je to hotový a je to prostě hotový. Je něco konečně hotovýho. A myl jsem nádobí a tady to je jarová pěna, která je na pultě v kuchyni přitlačená nějakým tácem skleněným a vyfotil jsem si to iPhonem. To by příští fond, tam mohly být ty obrázky, jak myju nádobí, pak jak fotím něco. A udělali jsme z toho pěnu. Tady to není, protože by to bylo vlastně na celý povídání, ale dlouho jsme zkoušeli, jestli je slepotisk lepší jako takhle, nebo lepší obráceně. Pak jsme si uvědomili, že tady ten okraj, protože to je pěna, tak tady ten okraj nemůže být pevný, že jo? Protože tady to je ten moment, kde přechází to skupenství plynů nebo tekutina, že jo, nějaký plyn a teď tam mezi tím obrovský ty fyzikálně chemický pochody, že tady to jako putuje pořád, jo? Tak jsme to otočili a opravdu jsme si s tím hodně hráli, aby ten výsledek byla jako pěna. A nakonec ty obaly vypadají takhle a když jsme je donesli na prezentaci do plzeňského Prazdroje, tak jsme tam vlastně donesli už hotový takhle makety. Žádnou vizualizaci, žádný obrázky a doteďka si pamatuju, jak vlastně ten manažer na mě koukal a vůbec jako nevěřil vlastním očím, jako jestli to tak je opravdu, nebo to, protože je zvyklý ze všech reklamek všude, že se pořád nosí vizualizace, pořád se všecko jako rendruje, jako photoshopuje, leští, jo, a všechno se to prostě uměle udělá. A já jsem mu řekl, no my bychom to udělali jako takhle, jo. A opravdu ho to hodně vzalo. A na základě jako takovýhle zkušenosti jsme začali dělat obaly na limitované sady pohárů, který oni vydávají jako takový jako výjimečný jako doplňky. A
Tady to je z loňska. Teď máme na stole zrovna rozdělaný obaly na takový jubilejní lahve. A tady toho třeba děláme 13 kusů nebo kolik. Je to vlastně víc kartonážní věc, víc skoro bych řekl knihařina, ale je to zase obal, kdy jako my se specializujeme ne na to, jestli děláme obaly z mikrovlny nebo potahovanou kartonáž nebo takový. My se specializujeme na to, aby ten obal byl přesně takový, jaký má být. Jo. Proto vlastně děláme i takovýhle věci a děláme jich s něčím dál tím víc. Na druhou stranu zase Rony přišel s tím, že nebo lépe řečeno takhle, balili jsme nějakou sadu něčeho, budvar jako budějovický, co to je, teď nevím, nejsem pivař. Prostě Rony Plesl navrhl skleničku, která má tady ten tvar a my jsme na to dělali obal, jako zcela nezávisle pro někoho jiného. A já jsem si říkal, když vlastně by ten obal mohl vypadat jako ta Ronyho, ta základní křivka, ono to je jako dva sudy na sobě, anebo tam je to B jako budvar. Tak jsem to potom Ronymu ukázal a teď se nějakým stylem domlouvá, jako že by oni to mohli používat jako budvar, jako nějaký obal na něco, kde vlastně ta křivka je, jako připodobňuje ten jejich, ten jejich logotyp. A zase je v tom ta naše zkušenost, co všecko ten papír vydrží, aby se nezbortil, aby neprasknul, aby to bylo přesně takový, jaký to má být. Tady to jsou tady to a já ještě půjdu rovnou dál. Tady to jsou dva takové obrázky, že my říkám bohužel děláme pro reklamní agentury, které často vlastně obchodují nebo nabízejí takové ty nejblbější reklamní předměty, ale někdy jsou to zajímavější věci, někdy jsou teda úplně blbí. A aby oni uspěli vlastně u těch velkých zadavatelů, jako je ČES, tak oni přijdou, na stůl nám vysypou řadu jakýchsi nesmyslů a říkají, budeme na prezentaci a my musíme jim ukázat, že to má nějaký jako společný názor, že to je nějak jako pojmutý. A ty potom, nebo vaše studio potom bude dělat obaly. Ty obaly my nikdy neděláme, protože si to zadají někde jinde, ale jako to je jedno. Nebo jedno to není, ale nad tím jsem se povznesl, že bych se neustále s někým jako hádal, že vlastně my uděláme A a už někdo umí udělat to B a neumí udělat to A. Ale takhle vypadá, když jedna agentura přijde a řekne, jdeme do konkurzu pro ČES, za dva dny přijde jiná agentura a řekne, jdeme do konkurzu pro ČES a my uděláme na různý předměty. To jsou úplně rozdílné předměty, ale jsou to dvě sady, kdy si myslím, že každá má v sobě něco, jako společného, jo. Tady je to nějaký materiál, princip nějakého průvleku, tady v tom případě je to ta gumička, ta visačka, oranžový jako vnitřky a já jim to normálně jako na rovinu říkám, já nedělám jako tajemství, abych jako dělal, že o tom nevím. Já jsem říkal, ano, my něco takového děláme, ale vám to uděláme prostě jak nejlíp tu věc umíme udělat a umíme to, kdybych za náma přišli ze 4 agentur, tak každý z té agentuře to uděláme prostě jinak. Jo? Nějakým prvkem, samozřejmě, který máme vyzkoušený, který docela dobře jako funguje a spoutá tu kolekci potom takhle. Tady to je hodně nová práce, taková docela jako příjemná, že jedna sklářská výtvarnice, Míša Tomíšková s Jakubem Jandourkem, dělali teď ceny pro festival Mezipatra a volali a říkali, máme 3 ceny, oni na to chtějí obaly, ceny jsme teď rozbili, musíme je dělat znova, posíláme vám jenom rozměry, 3 obaly, je nám jedno jaký, musí to být za 2 dny hotový, nebo já jim co, druhý den. A teď, jako co máte dělat, otevřete si jako stránky Mezipatra, vidíte, že mají všechno černý, bílý, nebudete dělat obaly, černý bílej, protože je to smutečný, že jo? A Mezipatra je takový jako nezávislý, hodně pestrý festival, tak jsme nakonec, a oni chtěli ještě, aby vevnitř to bylo černý, protože do toho bylo stříbřený sklo, tak jsme udělali 3 spotky, 3 víka, každý úplně jiný s tím, že si to můžou jakkoliv, že aspoň v té hře s těma 3 cenama, s těma 3 barvama, nebo 6 barvama, aspoň takhle jsme si v tom my jako zahráli, s tím ještě, že v té skleněné trubce byl kaleidoskop, že tam bylo hodně pestrý jako barev. Takže my jsme ten kaleidoskop aspoň jako přenesli do těch vnějších barev těch obalů. Tady to jsou zase letošní zúročení zbytků
přes léto, co jsme dělali, teď pro design blok jsme dělali, tady vidíte moji zálibu v barákách, tak jsme dělali baráky. A něco nám zbylo, tak jsme z toho ještě nějak takhle zhodnotili. Tady to vlastně je strašlivě pracný, ale zase ten papír to ukazuje úplně v jiný dimenzi, kdy se z toho papíru dělá jako kompaktní hmota. Tak jak vlastně obdivu na papíru jeho měkkost, pružnost, jeho plechovost, jeho dvoustranost, tak je vlastně zajímavý, jak se někdy úplně popře a jak se s tím materiálem dá pracovat jinak. Já jsem tady neřekl ještě jednu důležitou věc, že papír je pro mě vlastně synonymum knihy, že kniha bez papíru by nebyla a papír postavil knihu a kniha vlastně, to jsou symbiotický dva útvary, fenomény. A papír tím pádem, že je v knize, tak je vlastně celá zásadně nejvíc kulturní materiál, jaký vlastně vůbec může být, jo? Protože s papírem je spojená, jako vlastně dá se říct, jako vzdělanost, jako kulturní paměť lidstva je spojena s papírem, protože krom teda nějaký verbální a tak dále, ale prostě jakmile vznikl papír a jakmile vznikl tisk, tak do papíru se otiskovaly vědomosti, kultura, věda, náboženství, poznatky, všechny informace lidstva vlastně více či méně byly na papíru. A mě vlastně toto ve mně někde zůstává, proto s papírem vlastně s pokorou rád pracuju a vlastně ho někdy i takhle zvláštním způsobem jako úplně měním, že to, co jsem tady říkal, že to je měkká plocha nebo prostě flexibilní, rub líc, tenká, možná jsem měl začít přednášku tím, abych řekl, co to je plošná hmotnost papíru, že to je alfa omega všech tiskařů a všech grafiků, jako, a jakou to má plošnou hmotnost a jakou to má gramáž. Jo, takže o tom jsem vůbec nemluvil, ale vlastně všechno tady to já cítím v tom papíře a někdy vlastně s ním pracuji až jako vlastně na hraně jeho výrazových možností. Tady vidíte, že pardon, jsme hodně lepili. Tady to jsou ceny za dobrý design, které se předávaly před týdnem, nebo kdy to je úplně čerstvá novinka. Tady to je, možná taky jsem měl třeba říct, že teď poslední dobou jsme dělali hodně velké věci pro Lasvit, obaly na lustry a na sklo, co tam vlastně taky už někde se zmínilo. Teď jsem se dozvěděl, včera mě přišel mail, že jsme byli nominovaní do širšího výběru na Czech Grand Design za obaly, co jsme dělali pro Lasvit lustry Neverending, který dělal plecháč s Vilgusem, což mě udělal velkou radost, protože tam ten obal je hodně služebný a hodně jako nesnad neviditelný, ale jako prostě není to jako obal umění, ale je to obal funkce. A tak jsem sem teď dal aspoň jednu z mála věcí, který teď úplně nově děláme pro Lasvit, kdy kompletujeme nějaký prezentace a Filip tady vyhrožoval nebo se domlouval, že se zeptá jako a kolik to stojí a kolik na to potřebuju času, tak kolik to stojí nevím, protože nemám často počítat, což je moje obrovská neprofesionalita, ale 2 měsíce jsme o tom mluvili, v pondělí zavolali, že ve středu pošlou fotky, aby v pátek to odešlo kurýrem rovnou do Dubaje, fotky přišly v pátek v jednu, a já jsem řekl, ať si to odnesou, že to prostě nemůžeme stihnout, tak samozřejmě opravdu slzy v očích a můj rok života bylo tak, že kurýr DHL nesměl do studia, musel čekat za dveřma a v 5.00 vešel do studia, my jsme to dobalili, odešlo to a já jsem 3 dny koukal prostě do blba a byl jsem úplně hotovej a tady je Veronika od nás ze studia, tak jako může potvrdit, že si opravdu nevymýšlíme, že někdy termíny a vůbec jako věci kolem toho jsou jako fatálně šílený, protože my jsme na konci určitýho řetězu. Ten obal je něco, co si někdo vzpomene. My jsme zvyklí, že nám v pondělí někdo zavolá, že chce něco v pátek. Bohužel jsme čím dál tím víc zvyklí, že nám někdo zavolá v pondělí, že chce něco v úterý. A jsou zakázky, kdy nám někdo zavolá ráno, že to potřebuje odpoledne. A před 3 dny přijel kurýr v 5 a řekl, pán z agentury prosí, že si to na to počká. Jo? A je to opravdu jako šílený a mě to stojí strašlivě energie. Jako ukočírovat to studio tak, aby na mě nebylo vidět ten stres a abych se pokusil v tom studiu, aby byla dobrá nálada, aby
nikdo z našich jako kolegů nemusel někomu vysvětlovat, že on něco nestíhá, že to je všechno jako na mých bedrech, ale tady to jsem tam právě dal jako úplně novou práci, tady s těma parametrama, a my jsme před rokem, my jsme ve Strašnicích a sousední firma, který dělají potisk triček a reklamní předměty, tak zrenovovali tu velkou halu, takovouhle udělali novou podlahu, celý to vyčistili a my máme dveře přímo jako vnitřní velký vrata a my jsme se s tou firmou domluvili, že nám tu halu na 14 dnů půjčej, abychom si udělali úklid po 15 letech chodu studia, tak jsme tam vytahali všechen archív a takhle to bylo krásný a takhle to vypadá, když jsme uklízeli prostě práci. Doufám, že z toho je patrný, že je to úplně šílený, protože my jsme zvyklí, a zase se nám to do jisté míry vyplácí, že nám nejde archivovat ty věci jako fotkou. My archivujeme věci jako skutečný objekt a jsou zákazníci, kteří přijdou a řeknou, hele, za 2 roky jsme to všechno už prodali, chceme to znova, nemáme nic, nemáme ani nil, vy to určitě někde máte, potřebujeme to znova. Tak my každou chvíli jdeme do archivu, vytahujeme z toho věci, podle toho to děláme znova, máme k tomu nějakou dokumentaci jako kresebnou, nějaký prostě pár obrázků a nějakých jako výtěžností a tak dále. Ale jako gro toho našeho studia je tady vlastně ten archív, který jsme takhle uklízeli. Nestačili jsme za 14 dnů, oni naštěstí na tu halu nepospíchali, jsme to uklízeli asi měsíc. Máme to teď znova rozstříděný, což ještě neznamená, že bychom se v tom líp vyznali. Ale dneska ráno jsem odevzdával práci, teď když jsem sem jel, tak mě volal ten kluk z té agentury a říká, hele, je to skvělý, odevzdali jsme to 10 kusů, líbilo se jim to, do pondělka potřebou dalších 10. Tak co bych tomu víc řekl? A myslím si, že... Ne, tady to jsou poslední věci. Tak jak jste viděli nějaký krabice, a ani ne tak moc těch našich, nebo je to takový jako ty inspirace a tak dále, tak někdy ta práce s tím papírem přeroste k tomu, že si děláme úplně volné věci a už jsem tady zmiňoval Libinu, tak nás před několika lety vyzvala a dělám takovou panenku na dražbu UNICEF. Tady to jsou loňský panenky, které se jmenovaly Sestry, které jsme udělali do té dražby. A tady to je letošní panenka. Dražba je příští týden, takže vlastně jste první, kdo to vidějí. A tady to je panenka symetrická, která se tam bude dražit na nějaký injekční nebo séra prostě pro chudý děti, aby přežili malárii. Takže to je úplně všecko. Končím tady tím, ne tou Toblerónkou. Děkuju. Honzo, já ti děkuji za pozoruhodný vzhled do té práce, do tvého způsobu myšlení, do tvého soukromí. Já si myslím, že to bylo velmi zajímavý, inspirativní a podnětný. A chce se někdo na něco zeptat, chce někdo položit otázku? Já mám jednu na začátek ryze praktickou. Mě by zajímalo, jak nejlépe si u tebe objednat obal. Co je ten postup, který klienti možná nedodržují, nebo jak by se ti ideálně líbilo dostat zakázku, jak dostat objednávku, v jaký formě, jak popsanou, nakolik ti nechat volnost, nakolik to chceš předepsaný a podobně? No je to asi tak jako při jiný práci, designerský, grafický, to znamená, že čím je přísnější zadání, tím je lepší výsledek. Když přijde zákazník a řekne, nějak to udělejte, tak to je prostě první slovo, že už vím, že to prostě asi neuděláme vůbec, i kdybychom chtěli. Za prvé je to ta laxnost toho zadání, že vlastně neví, co chce. A za druhý je to takový, vlastně to není velkorysost, to je spíš jako neprofesionalita v tom, té komunikaci. Když přijde někdo jako výtvarník nebo tvůrce něčeho a řekne, potřebuju to zabalit, mě vždycky zajímá vlastně za prvý, co ten obal má splňovat. Krom toho teda, že se to v tom nesmí rozbít, nebo by se neměl rozbít. Jo.
Jestli je to, aby ten, kdo to dostane do ruky, tak to měl jako tajemství, nebo jestli je to to, aby si toho někdo všimnul, když jde kolem nějakého obchodu, tak vlastně jak ten obal má být jako stylizovaný. A potom mě velmi zajímá, jestli chce, aby ten výsledek byl konzervativní, nebo jestli má být hodně moderní, jestli preferuje něco prostě úžasně současného, lentikulární folie a průsvity a průhledy a něco, anebo jestli naopak řekne, jako já bych rád, aby se v tom zračila naše jako skromnost, ale na druhou stranu noblesa, a prostě přesně to vyjmenuje. Jo? A já, ještě než to dopoví, tak už to mám vymyšlený. Jo? Ale vždycky jsem rád, když tam proběhne nějaké osobní jednání, kdy vidím toho člověka, který ode mě něco chce, a já si na něj udělám názor. Mnoho našich zákazníků se stalo našimi přáteli, mnoho zákazníků po první schůzce už se nikdy neozvalo a dobře vědělo, že i kdyby se ozvalo, tak já bych se zapřel. Prostě tam nepřeskočí jiskra a možná, jako my jsme malý studio a pořád jsme takový jako při zdi studio, ale to, že jako se necpeme do nějakých prostě tendrů, že nejdeme prostě do nějakých velkých jako věcí, nám dovoluje, že při té skromnosti si vlastně, když to Veronika uslyší, tak řekne, že to vůbec není pravda, že se vlastně hrajeme, jo? Ale dovoluje nám to vlastně jako velkou svobodu, jo? Že vlastně my pořád něco vymýšlíme, něco zkoumáme, jo? Že zmucháme papír a řekneme si, to byl krásný obal, a teď jako co s tím, a teď čekáme se založenýma rukama na toho zákazníka, který přijde, a já řeknu, já už to mám pro vás tady půl roku vymyšlený. Jo. Takže vrátím se k tomu, jako mail z reklamní agentur, kde je napsáno Urgenta 3 vykřičníky, udělá špatně a v podstatě ho nečtu. Jo. Listopad, prosinec, nebo říjen, listopad, prosinec, jsou pro mě takový jako měsíce, kdy jako jsem neomalený i na velice dobrý kamarády, protože všichni jsou překvapení, že najednou přišly Vánoce. A i když se tomu bráním a nechci být studio, který balí dárky na Vánoce, tak na druhou stranu hodně takových věcí děláme. Jo? Teď třeba děláme, Aleš udělal něco pro PPF, jako nějaký design, od nás těch 1000 Kč na tričko. To je jako krásná práce, že jsme vymysleli zajímavý obal na tričko, úplně tak jako novej a tak dále. A tady ty klienti, i když na ně můžu jakkoliv nadávat, tak zase nám za tu práci zaplatí. Protože je spousta klientů, který jako my ani nemáme tak jako problém, že by nám snad až někdo jako programově neplatil, ale je spousta zákazníků, pro který jako vždycky to tak nějak jako udělám a je mi trapno, že vlastně vůbec za ně chci za to peníze. Ale potom ty firmy typu Lasvitu a PPF nebo tady těm, jako máme pořád jako stejný ceny nějaký, ale aspoň mám pocit, že když si objednají 1000 obalů a jeden obal stojí 50 korun, takže v tom vždycky zůstanou nějaký prachy, abychom něco vymýšleli, abychom udělali takovouhle věc, aby nám to dalo tu svobodu. A neříkal jsem si tak, dneska strojil 4 hodiny, tak to znamená, že si dneska na sebe nevydělal. Jo, takže vlastně jsme takový pořád jako při zdi, ale tím jsme vlastně možná svobodní. No. Jsem odpovídal úplně na něco jiného, než se ptal teda. Já myslím, že jsi mi odpověděl na začátku. Chce se někdo na něco zeptat z publika? Já mám ještě teda jednu otázku, pokud možná bude poslední. Mě to fakt zajímá. Jestli je nějaká zakázka, která je pro vás příliš malá, řekněme futrál na 2-3 knížky, jestli je tohle něco, s čím má smysl jít za tebou, nebo je to až tak malý, že si to radši máme naohýbat lepenky ve vlastním studiu? No, v listopadu si to naohýbejte. Ale já vlastně, tady to je dobrá otázka, protože často se s někým setkám, on říká, víš, nezlob se, já jsem teď měl nějakou zakázku 1000 obalů a mně přišlo, že to je pro vás moc velký, tak jsem to nechal udělat jinde. A nebo někdo volá a říká, když mám tady jako jednu krabici a
to vy nechcete dělat, protože vy jste zvyklí na ty velké zakázky. Jo. Jak jsem tady trošičku jako udělal ten průřez tou prací, tak jako jeden obal, když je na to taková jako ta konstelace, a když vím, že ten jeden obal má být takový, aby opravdu byl ten jeden obal, který má to svý místo, tak jako ho rádi uděláme. A kdysi dávno, kdy ještě se míň dělalo a bylo víc peněz, tak jsme dělali dvakrát nebo třikrát zakázku, že jsme dělali milion něčeho. A to byla zakázka, že jsme, takový zakázky jsme měli opravdu jako dvakrát, když jsme dělali něco 950 tisíc nějakých prostě výseků. A to je ta nejlepší práce, protože my vymyslíme v tom objemu toho milionu naše skromný skicovný, nebo prostě ten honorář za tu kreativitu, tak se prostě ztratí a v tom milionu se vlastně hodně toho schová. Jo. Ale když někdo přijde, že chce jednu krabici, tak já mu za tu krabici nemůžu chtít, že chci 20 tisíc za vymyšlení. Že? A tam jsem si řekl 50 tisíc a vymyslel jsem to za 2 minuty. Jo. To je taková ta, to říkám také na rovinu, to je jako ta absurdita tady toho, protože před tlakem dnešní jako výrobců obalů, tiskáren a tak dále, jako v podstatě je skoro neslušnost chtít za to, že se něco vymyslí. Jo. Protože všichni tiskáři říkají, my vám to vymyslíme a ještě vám to vytiskneme. A to, co jsme vymysleli, tak za to nic nechceme. My chceme jenom, že nám zaplatíte za to, jako že jsme vám to vytiskli. Takže my, že si ještě dovolujeme ten luxus, že chceme, jako mimochodem ten honorář třeba za tu sadu pro ten čes nebo takhle, jo, tak to je nějaký rozmezí 3-5 tisíc a je to, musím tě říct prostý slovo, a je to prostě jako pakárna na den. Jo. Den se to musí měřit, zkoušet a tak dále. A je to vlastně strašně malý honorář. Ale přesto oni se pořád drbou v hlavě a říkají, no ale teď jako, ale my jdem do tendru a oni nám za to nic nebudou platit. Jo. A říkám, tak jako tak nám to nenos. Jako, nebo vlastně, proč mě nosíš práci a chceš jít zadarmo? Jenom proto, že tobě za to nic nezaplatí. Ale ty to chceš ode mě udělat tak, aby si tam uspěl. Že? Tak to je prostě to, co každý den vlastně řeším a co já neumím. Že? Mě by víc bavilo něco vymýšlet, než jako stanovovat honorář za práci. Tak ještě jedna šance položit otázku, poslední. Musíte rychle, protože já ještě musím do práce. Tak v tom případě tě nebudeme zdržovat. Honzo, děkujeme, že jsi našel čas v listopadu na nás. A držíme ti palce, ať zvládneš ten prosinec. Díky. Děkuji moc krát, že jste přišli.